Hej, takže čau lidi, zdravím další videa. To video je z The Sims 4. Upoutávka to bude jenom. Prostě upoutávka na The Sims 4. Ale určitě si to dám znovu a zahraju si prostě společně na YouTube s vámi. Znovu můžete dát do komentářů. Budeme dělat. Ok, takže chvíličku počkáme. Ok, nemám žádné demo. Prostě normální Sims 4. Akorát na mě nefungují bazény, jakože mi tam prostě se neobjevilo, ale to nevadí. No, ukážu, co nebude. Nebo ne, prostě dám new game. Protože jsem byl něco. Ok, tak já to stopnu, až to bude, ok. Jsem to chtěl stopnout, už to bude jenom té. Vidíte, prostě tady mám hromadka. Můžete do komentářů, jak by se to mohlo jmenovat. Já si trošku pak spolu hudbu ještě. A můžete mi pak napsat do komentářů. Jak se bude jmenovat třeba moje rodina, já nevím. Můžete to prostě napsat do tohohle videa, prostě pod tento koment, prostě do tohohle videa, pod jeden, který se tady, prostě do komentu napište, jak by se mohla jmenovat moje rodina, nebo jak by se mohla jmenovat klub, nebo prostě třeba chvíli na začátku, nebo budoucnu, ale já budu potřebovat koukat, protože si můžeme zkrát. Okay. Takže chvilku to jde. Takže jsme měli druhou otázku. Jo, já. Když tady nejsem, tak si to chvíličko byl barák. Ok, takže. To si tady hrozně rád. Mě umřel jeden člověk už do konce. Yes! Prostě do školy jsem. Člen jeden tady mi umřel ve vesmíru. Jako jsem řekla, ty tu pak pryč, protože celý město jsem měl tam milion ještě něco. A milion 537, 323. To smutné. Zlatá prase. No ok. Takže viděli jste prostě, já vám ukážu nějak dnes. Jinak to mě vypadá. Já bych řekl, že to bylo hezký. Tady jsem měl i pro syna, tady jsem měl takhle, pro políček. Tady se to šlo ven, a šel dovnitř. No ok, to už bude prostě minulost. Rovnost bude prostě můj game. Ne, nechci exit, já chci exit main menu. Exit main menu. Ok, já to stopnu a až budu v tom menu, tak vám řeknu, že řeknu čus. Ok, takže jsem dal new game. Vidíte, hello, my name is... Ale my si to jednou postavíme na taky barák. And I'm prep kid up. Budeme mít teda koukat. Určitě napište, jak by se mi... třeba jestli by měl se schopnosti. Já že nevím.
Takže mějte se krásně a já se s vámi loučím.